Tak právě jsme přijeli tady se mrknout na další kostel. Jeli jsme skútrem. Bylo to docela náročný. Poprvé jsem řídil skútr. A jak říkám, byla to docela zábavná zábava. Náročná zábava. Chăm em cài là do tình nhân em biêu đó chốn xa muôn trùng người yêu của em gửi về ca chăm em cài là muôn tình thương nỗi nhớ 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 người nhân tình thề trọn đời một lòng thương em ca chăm em cài bằng khi nào em đâu biết ấy anh đã làm bằng viên đạn đồng ấy anh đã làm bằng viên đạn đồng san trôi ấy cúp của quân thù làm một ngày gửi về cho em ai nhớ ai phải chăm em cài để làm tin tình của mình đó chăm hỡi chăm mày làm sao nhớ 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 thương tình nhân cái chăm em cài là do tình nhân em biêu đó đáng chi đâu nào một viên đạn đồng sau đêm ngày ngồi mơ rồi thương với nhớ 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 người nhân tình đã thề nguyện cùng mình sẽ duyên if you want you can say something now it's a good moment to say something something yeah high five for that do you want to say something okay, think about that and I will record it again. Jsem si to chtěl vyfotit. Mám smůlu. Tam jsem byl před chvilkou. A teď frčíme na vodopády. Nebo někam jinam, já už nevím. Chtěli jsme se podívat na tradiční thajskou vesnici. A na něco dobrýho. Chăm em cài là do tình nhân em biêu đó chốn xa muôn trùng người yêu của em gửi về cítím se docela jak ve Far Cry 3 tak to tak vypadá čekám kde na mě vyběhne nějaký terorista hezky to tu mají bằng viên đạn đồng ấy anh đã làm bằng viên đạn đồng san trôi ấy cúp của quân thù làm một ngày rồi về cho em ai nhớ ai cái chăm em cài để làm tin tình của mình đó chăm hỡi chăm nay làm sao nhớ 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 thương tình nhân tohle je nejspíš jediný křesťanský kostel, který tady mají. Byl od nějakých misionářů. Za tohle bych vraždil.
Tam ty čtyři byly placený. Myslím, že je 220 ve dvou na motorce. A tenhle je zadarmo, docela chápeme proč. Není to zase takový šlágr. Tak dál to vypadá furt stejně, jak jsme se rozhodli jít zpátky a teď na autobusák zjistit, jestli se dá jet na Infanon autobusem, protože se mi fakt nechce skutrem. Každopádně tohle znamená jediné a to, že kolem Chiang Mai je spoustu hajkovacích míst, takže dokonce se dá hajknout, myslím, že je to 9 kiláků z centra na ten temple. A pak jsou tady takovýhle cestičky, vodopády cestou, řeka cestou. Pak jsou tady čtyři takový kaskádovitý, čtyři vodopády hnedka za sebou. Tam chtějí vlezný, to se mi nechce platit, už dneska jsem platil nějak moc vstupných. Takže tak, paráda. Takhle vypadá autobusák. Teďkon tady řeším, jestli Prempracha mě vezme na nejvyšší horu. A jinak tohle místo. A jinak tohle místo se jmenuje Arcade. A odsud je autobusák. Kdybyste tu někdy byli a chtěli autobusem někam pryč, tak z Arcade. Takhle se tady sleduje PUBG Mobile. A tady je brána k těm hradbám, co jsem vám ukazoval. A já jdu na sobotní noční market, plný jídla. Mám hlad. Takže předkrm jsem zvolil pad thai s kuřetem a uvidíme, co pak mají tady dál. Když s tím sekáčkem vidím, jak mi docela trne, ale asi to má zvládnutý. Tahle zábava stojí 14 korun, oh yeah. Obrovský prostě, ještě tam byla hlavní ulice a pak ze všech do stran. Sakra, tady má ještě penisy. Hledám green curry chicken. Potom jdu, tady ho evidentně nenajdu. Musím jít zpátky k tomu jídlu. OK, našli jsme food centrum. To vypadá, to by mohlo být nadějný. Wow. Tak zpátky na této ulici, tam jsem štěstí úplně neměl, co se týká green curry chicken. Jenom pro představu, tamhle je ta hlavní ulička. A tady je prostě další, stejně dlouhá, obě strany. Je tady toho raketa. Thank you.
Objednal jsem si Dragon Fruit, vůbec nevím, co to je. Je to tohle. Oh yeah. To je ono, Dragon Fruit Shake. Barva dosti zajímavá. Chuť nijak, nikterak. No, zkrátka méně zajímavá. Takže tohle je Saturday Food Market, nebo tak nějak Saturday Night Market, který je asi každý den, jestli jsem to pochopil správně. Takže to je Dragon Fruit, který není nic moc. A nejsem hladovej, měl jsem několik tyček ještě. Takže nezapomeňte sdílet, odebírat a tak dále. A vidíme se u příštího videa.